Takže ahoj všichni, já zdravím tohohle videa. Dneska jsem tady opět Míšou. Ahoj. Ahoj. A připravili jsme si pro vás video. Co mám v puse? Tak. Co mám v puse? Každá máme 6 surovin. Ani jedna teda neví, co má ta druhá, takže tak snad logický, to každý netlekne. A dáme si kamenušky, máme tady takhle šátek. Takhle s tím si zavážeme oči. A i nos, aby jsme to necítili. A nos? A já se docela bojím, jako kdo začne. Udělej. Já to vždycky prohraju. Kamenušky, papír. Počkej, dáme si to na 3 body, jo? Kamenušky. Co děláš? Dělej. Kamenušky, papír. Kamenušky, papír, teď. To vždycky popleteš. Kamenušky, papír, teď. Yes, mám jeden bod! Kamenušky, papír, teď. Mám 2 body. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Sakra, ne! Kamenušky, papír, teď. Je to 2-2, já to bláním. Kamenušky, papír. Kamenušky, papír, teď! Prosím tě, už se to zapamatuj. Kamenušky, papír. Teď! Já už tě zabiju, Michaela. Dělej. Kamenušky, papír, teď. Míšo, už si to zapamatuj. Je to kamenušky, papír, teď? Ne, kamenušky, papír. Kamenušky, papír, teď. Už si to zapamatuj, je to kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Ne! Ale víš, že když jsem já prohrála, takže ty začínáš. Ne! Já nechci. Počkej, ti to zavážu, ty bys si to zavázala špatně. Co já? Já ti to zavážu. No. Otoč si ke mně zády. Máš to na očích? Jo. Ach jo. Karma. Hm. To je karma, Míšo. Dělej. Počkej, máš Jo. tam sulík. To je jedno. Dobrý? Jo. Vidíš něco? Ne, nemusíš to mít takhle u nosu, abys to necítila. Musíš to mít pod nosem, ale ne, abys to měla v puse. Mám šála do huby. Tak. Já se to tady takhle vezmu, ten talířek, abych vám ukázal, co všechno tady mám. Pro Míšu. Takže, mám tady tohle. Ježiš, ne, fuj. Už to slyším. To je teprve jenom slyšíš. Je to něco hnusnýho. No vidíš. Pak tu mám toto. A to už vím, co to je. Pak tady mám tohle. Nekoukej se. Já tak tu nevím, mám co to tohle. je. A poslední věc, mám tady tohle. A to Míše zrovna moc nechutná. Ne. Tak Míša, připravená? Jo. Se docela bojím. Že se to dleš. Fuj. Je to Ne, tady- ne, ne. Co Já děláš? nevím, já už to slyším. Je to hnusný. Takže, chceš dobroutku nebo chceš hnusnou věc? Dobrou. A čím pak budeš zajídat ty hnusný? Já nevím. Ono mi to spadlo. Nehejbej se, vůbec se nehejbej. Nehejbej se. To trošku pofoukám, jo? Ne, strašně ze mě. Neboj. Tak co, jsi připravená? Jo. Takže jakou chceš? Dobrou nebo špatnou? Špatnou. Ne. A to je pusu. Já to mám vlést. Ty povleš, musíš to ale sníst, jo? Jenom si kousnu. Fuj, co to je? Nějaký maso? No, musíš to jako přesně uhádnout. Jako... A já nevím, co to je. Je to mám v lednici, fuj. Je to maso. No Ale ale to jako- v jakým způsobu to je maso? No prostě... Mám jako... Jak bylo jako na tom pekáči. Cože? V lednici je. Ne, to není ono. To je kost. Žádná kost to není. Tak se podívej. Fuj, já to nevím tohle. Takže, to bychom měli. Tak. A já nevím, jak se jmenuje.
Neviděl jsi ten talíř, že ne? Ne. Tak si schovej ten nos. Ale to fakt ne. Což dobrou nebo špatnou? Špatnou, pobliju se. No, možná. Fuj, ne, to bojím. Takhle to vypadá. A musíš to sníst ale, jo? Nesmíš to vyplivnout. Dej ty ruce pryč. Ne, to se bojím. Neboj se, pojď sem, aby to bylo vidět. Fuj, Musíš si to dát do pusy. To má oliva. Musíš si to To má dát oliva. do pusy. Ne. A Musíš co si to to má? dát do pusy. Dej tu ruku pryč, otevři pořádně pusu. Ježiš, neboj se. Dej tu ruku pryč. Pořádně, co nejvíc můžeš. Tak fešem. Ne! Jo, to je třeštění. To není třešení. Není jo, a proč je v tom pecka? Já myslela, že to je oliva. Ne, to je třešení. Aha. Hej, dej si to dolů. A nepodvádí. To je fakt třešení, já myslela, že to je Jo, oliva. to je pecka asi. A já myslela, že to je oliva. Tak co? Špatnou, dobrou. Kolik tam těch špatných? No. Hodně, že jo? Tak co? Špatnou. Tak ale musíš ho pořádně otevřít, pusu. Ah. Fakt pořádně. A kousni. Kousni, nesmíš na to šahat, kousni. Musíš to To je rozkousnout. fička. Cože? Předkučka. Jo, sněz to. Je dobrá. Jo. Teď si zacpi uši. Musíš si zacpat ty uši. Takhle. To nejde odšroubovat, počkej. Nevím, jak se to otevírá. No to je jedno. No to nějak přijdu. To je pepř. Ne, že to ani nechutná, nevíš. Já nevím, jak to tam mám dát. A už se to si... Aha, já se tam klepu jak debil. Otoč se. Úplně se otoč. Tam se otoč. Tam je nevidím. No tam. Jo? No tam jak jsi. To bude ňamka, Míšo. To jo. To tě bude chutnat. To tě bude hodně chutnat. Musíš to sníst, jo? No trošku to bylo pálení, jo? No tak řetvičky pálej, že jo? Jo. Aby se ti vypálily červíky. Tak, Míšo, Už jo? počkej, já si to tady ještě. Ještě to máš tady trochu na talířku, to by byla škoda, abys to neužila a nesnědla. Tak, můžem. Musíš to, jako delikatesu, to prostě slíznout ty lžičky, jo? Jo, ano, tak mi tak tam na sebe. To nejde. Jo. To je šůl. Fuj. Můžeš to sníst? Prý, že mi to nechutná. Tak otevři pusu a ostatní je dobrá. Já nevím. Hodně dobrá, tu máš ráda. Můžeš do toho kousnout, jo? To je banán. To je banán. Jak to víš? No, protože jsem to viděla, ne? Ne, neviděla, Petr. Kousla Ty jsem- podvádíš, to není fér. Ale bylo to takový hořký, takový. Fuj. No, tak ty vole. Máš jo? No, tak se podívej. Je světla. Tak co, dobrutky. Jdeš ty. Já tě Ne, ty to neumíš. Já se Umím. ho zavážu dobře, prosím tě, nejsem jak ty. Budu podvádět. Můžeš si to otevřít? Vidíš něco? Ne, nevidím. Asi těžko budu něco vidět, když mám na hlavě šátek, ty vole. Ty vole, já nemůžu dejchat. Já taky nemohla dýchat. Fuj. Ne, Já se nekoukám, prosím tě, nebo já se to musím dát trochu nahoru, protože já jsem úplně postiženec. Tak. Jo? Nebo já nic nevidím. Ani neslyším. Je tu jedna věc, ale to nemusíš kouzat, je úplně malinká. Fuj. Já se bojím, je to dobrý? Je to dobrý? No, podle toho, až stojíš. Já se bojím. Já se bojím! Neboj, ale nesmíš to spolknout. Fuj, už to bylo, no. Dělej. Ne, Dělej. to svítí hlava. Já to chci vidět. Ne, neuvidíš to. Dokud neuhádneš.
Můžu? Já se bojím. Taky bránila. Fuj, co to je? Co to je, vole? No. Co to je, do prdele? Co to je? Já fazula. Já si říkám, že je to nějaký malý. Ty dělej. Tak co děláme tohle? Je to jedna věc, která nejíš asi. Fuj. Neboj. Fuj, co to je, nějaká myš? Co to bylo? Mám to někde... Ne, nebyla to mi žádná. To byla zase fazole. Ne, Co to je? to bylo tohle. Fuj, jo, ta šunka, dej mi to. Zlanina to je. Fuj, tak to nechci. Já se bojím, strašně. Dávej. Nemůžu. Fuj, ty mi dáváš takový nechutnosti, co to furt je? Fuj, rohlík. Joj, zadem. Udělat mi to. Ne, Můžu? můžeš. Tak jo, potom dělám něco dobrýho. Ne, to nesmíš žít. To je okurka. To nesmíš žít, co žrát. No nemůžeš žrát. No co žrát. No, okurka. Tak ji polož pod ústí, dožereš. Ty dvě věci, co ti chutnají. Už? Tak to ukážu tím. Uděláš něco? A co? Malinko. Můžu? Se bojím. Můžu? Otevř hodně. Já se bojím hrozně. Hodně, neboj. Je to dobrý? Jo, je to dobrý. Chutná mi to? Jo. Rajča. Ne. Co to je? Hoje! Roznový víno. Aha. Je dobrý? Máš ještě? Mám, je tam na lednici. Dobrý, ale máme se na tom talíři. Ne, už jsem jít nemám. Tak dělej. Ještě jednu. Otevř hodně pusu. Fuj, ta řetkvička, neznáším řetkvičky. Ty jsi tady jedla. Já nejím řetkvičky. Je světlo. I, o, No to je... No to je došera. Je dobrý. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, další odběr. Jak se žere? My se s váma loučíme. Možná, co jsi s ním do sebe. Co jsi říkala? Kde to je rohlík? A tohle je všechno tak. Čau.